máme 3 volty, tak to musí být to. No a vážení přátelé. Někde je chyba. Tak třeba tam nejde to. Je to propojený? Není. To tady není propojený? Je, to je propojený ze spoda. Podíváme se radši, já Španělům nevěřím. Já už jsem se díval. Jo, je. A jde o to, jestli to je vodič, ten španělský. Tohle nemáme propojené. Je tam Zdeňku 3 volty. Návodu. Tak dáme tam zase No větší, tam to tam asi moc 20. nebude. A teď tam Ježiš, něco co dělá? přeskočí. Je vyplej zdroj. Je vyplay zdroj, tak nevím, co. Tak to byla asi nějaká statická. No. Nejde proud. Je námraz a nejde proud. Já si půjčím tohle. Jsem slyšel, že v Brně je taková zima, že tam jezdí metro. Jo, zapojte multimetr na nastavení rozsah. Menší než 1,5 stejnosměrného. To jste teďko vyndala, tohle. Jo, aha, to jsem asi neprávě. Že to nebylo, že to teď Jo, tady leží to v obojí a zase. není to vůbec propojený obvod. Jo, no tak to by nevadilo, ale na 5 Cože? nám to neukazuje. Ano, No, to ani je ani proud. 1 volt. To je takový napětí tady vůbec není. Tam jsou 2, no to je jedno, dobře. Tak. Ty Španělé jsou jak Francouzi. Ale tohle Teď zapojit jsem si tam, dělat kam to srandu z patří. těch španí. Já to vypnu. Je to jedno, jak to zapojím, nebo ne? Ano, já to čtu taky. Je to jedno, jak to zapojím. Raise the power, asi jo. Tak. Když tak to bude ukazovat jenom záporný hodnoty, že? Tak. Ale tohle je spojení. Vy to máte jako ampermetr. Ne, to je voltmetr. Ampermetr je ten u tebe. Ne, tady je voltmetr. Ne, to má být ampermetr. Tady je ampermetr. Tady je ampermetr. Tak to máte špatně, nedívali. Ty si řekl, že Ne. tady má, ty si na Ne, tom, to na jsem to vám říkal. neřekl, já jsem podle plánku, je tam to ampermetr Jo, a tohle je voltmetr. ono je to skryto. A tohle to se mi nelíbí, tohle propojení. Tohle je jeden ten. No jelikož tu má být teda voltmetr, tak to musí být paralelně, což by bylo potom správně. No. Ale tak to teda přetočíme. No počkej, ale tady máme ten drát. To je tohle. Tohle je ten drát.